Hej, vidí. Vidí, pusťte. Písi. Zavolejte ho někdo. Na tržnicu. Dá se přibližit někde? No, při tom točení. No, ale to je takový ten digitální, tady tak oči, takhle. Jo, to jenom skáče jako. No, no, takhle. Tak já tady, nebudu, nebudu točit nic konkrétního. Tady můžeš jako posouvat, no. Tak jedu hledat, jedu hledat ženy okolo. Co? Jo, jeho, počkej, tady to zvětšení? Ne, to vůbec nešají, to nešají, to nemusí nešají. A kde jsi mačkal to zvětšení? No, ze spoda ty dvě jako volume. Jo, takhle, no, tam to je. Počkej, teď se zvíjá. Jdeme, Radka, jak papa? Dobrou chuť, Radku. Dobrou chuť. Jo. Zlato, úsměv. Ty velmi se přeperu, to je hnusný. Ale už tam je ten flyer v růžovém. Jde to ještě přiblížit? Co? Já jsem je tam točil, ty holky, neboj. Pošli to dál, natočí vám tábor. Se bude jak se. A, točí. Jak se ty kuce ukromil se? Jo, tady ty kuce dál.